Dneska na Pet Simulatoru X čekal obří update, ve který přidali nový pety, nový event, nový svět, Battle Pass a prostě všechno nový. No ale ještě než se do všech novinek pustíme, tak se musíme jít podívat na jednu novinku, která se stala ve staronovém světě Dogwordu. Když půjdete do Dogwordu, do Dog Mansionu, tak v Dog Mansionu, tak jak jsem říkal, ukazoval jsem v líkách, se otevřely tady ty dveře. No a za 5 trilionů kartur coinů můžete vstoupit do Dog Clubu a v Dog Clubu máte tady velkou čestku, normálně ji můžete farmit, získávat kartur coiny, samozřejmě z ní padá ještě víc kartur coinů než z té česky venku. No a pak tady máte vajíčko, ve kterém jsou zvětšené šance na huge. No a pozor, není tady jenom huge Farfighter Diamantine, ale je tady ještě huge Gamer Shiba, což je úplně novej huge. No ale bohužel tady nemáme toho Titanica, což je divný, protože vypadalo to všechno i podle líků, že by tady měl být Titanic ve vajíčku, ale zatím bohužel není, možná se ho dočkáme v následujících týdnech. No a teď už se jdeme podívat na novinky z velkého letního eventu. První novinka, která je, tak hned, když se podíváte tady vpravo nahoře, tak vidíte Summer Event Questy, který končí za 12 dní. No a tady, když si kliknete do rewardu, tak tady vidíte rewardy, který můžete dostat za to, že budete plnit ty questy. Ty questy jsou jednoduchý, můžete je plnit úplně všude, můžete dokonce swipovat mezi serverama. Máte tam questy, jako že máte zničit třeba tady ty čestky, nebo tady ty crate, nebo že máte dát pety do goldnu, nebo že máte vybrat školku, nebo že máte zničit něco v Diamond Mineu, nebo já tady mám třeba quest, že mám claimnout free gift, hodně se mě na to ptalo lidi, co to znamená, tak free gifty jsou tady nahoře, prostě claimnete jeden gift, můžete tam mít třeba i quest na 5 giftů a mám tady taky, že mám koupit 15 traveling merchant petů, no a traveling merchanta můžete najít taky na různých serverech, je to tady ten, co tady prodává pety, no a v těch odměnách, poslouchejte dobře, můžete, když uděláte tier 100, získat nějakých 32 bilionů gemů, možná i víc. No a taky tady můžete získat nový vajíčka, nový Sailor vajíčko, pořád se prodává za 4 až 5 bilionů, což je podle mě dobrá cena a dá se získat fakt jednoduše. Pak tady můžete získat nějaký poušny, můžete tady získat novou měnu, no a můžete tady získat třeba edit style na stánek, který pak už pravděpodobně nikdy nepůjde získat. Můžete tady získat taky nový hoverboard, který byl leakrutej a ten je teda až za tier 90. No a můžete taky získat za tier 100 nový pirátský vajíčko, který má 2% šanci na novýho huge. To Sailor vajíčko má 0,1% šanci na huge, ale pirátský vajíčko 2% šance, to znamená z 50 pirátských vajíček vám padnou pravděpodobně jeden huge a ze stovky pravděpodobně dva, ale samozřejmě může se stát, že někomu z 10 padne 10, z 20 padne 20 a zase někomu z 1000 nic, je to jenom pravděpodobnost. No a pak máme vlastně úplně nový svět a je to tady ten Summer World, kam vstoupíte normálně tady, kliknete Ečko, bum, no a jste v Summer Worldu, tady se hned dozvíte, že za 13 dní, nebo respektive za 14 dní bude part 2 a za 27-28 dní bude part 3, no a tady máte nový vajíčka, ve kterých jsou nový peti, no a tady v posledním vajíčku máte novou huge pineapple cat, kterou můžete získat úplně zdarma z tohoto vajíčka, taky je tady nová mytika, kterou já už jsem párkrát získal a je to samozřejmě nová nejsilnější mytika ve hře, takže si ji můžete nafarmit, můžete ji prodávat. Prodávají se docela dobře, samozřejmě čím díl budete prodávat, tím hůř se bude prodávat. No a pak tady máte celý nový svět, který si musíte otevřít, jsou tady tři lokace, musíte nafarmit myslím 200 000 coinů, pak 800 000 coinů, no a pak tady z té velký česky nemá moc životu, vám padá fakt raketa těch pineapple coinů, protože vy když dáte ničit tu velkou česku a máte dobrý tým petů, bohužel neexistuje žádný enchant na, tady ty coiny, tak dostanete fakt hrozně moc coinů. Já když to tady nechám ničit, tak vlastně můžu skoro do nekonečna tady otvírat tady ty vajíčka, protože už mám 2 biliony, jestli se nepletu, těch nových coinů a to vajíčko ve zlatý stojí 950 česká, takže já když to tady nechám otevírat, můžu si dát ruce za hlavu a bude se mi to otevírat prostě několik hodin, než mi vůbec dojdou ty coiny. No a když byste třeba našli tady tu česku krát 100, tak si myslím, že budete mít toj coinů, že nebudete vědět, co s nima. No a pokud
pokud byste chtěli coiny a nechtěli byste nic dělat, tak tady ty coiny, na rozdíl třeba od Lucky Block coinu, tak můžete získat tady v daycareu, takže když si hodíte pety do daycareu, tak můžete normálně z nich získat ty nový coiny a nemusíte ani vůbec farmit. No a to pořád není všecko, co je nový, protože tady vidíte kanon, no a ten kanon nás odhodí do novýho Treasure Hunt eventu, takže tam se můžeme portnout. Ten event by měl být zase každý 4 hodiny a trvat 1 hodinu, s tím, že první event začal v 19.00, takže bude do 20.00, další by měl být zase v 11, ve 4, v 7 a takhle furt dokola, takže každou hoďku. No a tady, když sem vejdete, tak tady jsou česky, které když zničíte, tak za nima jsou vajíčka, no a v těch vajíčkách vidíte to stejný, co ve vajíčku v Summer eventu, ale pozor, je tady větší šance na Huge, no a těch vajíček je několik a v každém tom vajíčku je jiná šance na toho Huge, tady máte třeba jedenkrát šanci, takže nebuďte líní, zničte víc těch čestek, no a dokonce tady můžete najít vajíčko, ve kterém máte 50x větší šanci na Huge, což my jsme tady našli, no a když tady budete otvírat, tak tady máte 50x větší šanci na Huge, taky ty vajíčka nejsou moc drahý, můžete je taky vlastně otvírat skoro do nekonečna, je tady zatím teď bug, že když odejdete od toho vajíčka, tak ho můžete otvírat, takže můžete si třeba dát otevírat hned první vajíčko a jít hledat dál, což jako je zajímavý bug, asi bude opravený. No a taky to pořád ještě není všechno, co máme nového v updateu, protože když se přesuneme do Trading Plazy, tak v Trading Plaze se dočkáme celé nové letní výzdoby a dokonce i ty letní zbraně. No a tady v Plaze si můžete hned vzít tu zbraň a můžete po někom to pálit. Je to prostě klasická přeskinovaná paintballka, což jsme čekali. Takže můžete to tady vyzkoušet, no ale ta výzdoba je mega pok, úplně z toho mám letní vibe. Jak to tady vyzdobili, dokonce tady propadla se i tady ta česka s rewardama. A mimochodem, free gift rewardy s gemama, tak by měly být buffnutý, takže když tady vybíráte gemy, tak by to mělo dávat víc gemů, což si myslím, že je docela dobrý, plus další změna je ta, že když máte update hype gifty, tak update hype gifty jsou už očíslovaný od jedničky do trojky, protože určitě víte, že update hype gifty byly od jedničky do trojky, já to tady teda očíslovaný nemám, ale v devblogu to mají napsaný, tak doufám, že to fixnou a že to tam bude. No a pro dnešní update by byly všechny tady ty novinky, si myslím úplně všechno, můžete tady ještě dát like, jestli máte rádi ananas na pice nebo ne, já ho teda moc nemusím, ale můžete samozřejmě tady zahlasovat na takový sranda. Určitě doporučuji plnit tady ty rewardy, protože těch odměn je tam fakt hodně a pokud jste začátečníci, tak můžete snadno získat nějaký ty gemy, protože vidíte tady 3 biliony, 6 biliónů, 5 biliónů, no a taky doporučuji určitě otvírat ten nový svět a hlavně chodit na ten event. No a pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko. Já doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že jste si ho užili, doufám, že už máte palec nahoru, doufám, že máte odběr, že máte zvoneček, protože zítra ráno bude velký stream, kde budeme plnit questy, budeme na eventu, budeme si ukazovat ještě všechny novinky a taky můžete dorazit, pokud byste nerozuměli nějakým questům, protože chápu, že ne každý třeba umí anglicky a ví, co má dělat, není třeba tak zkušený, tak na tom streamu vám budu odpovídat nebo klidně i dole v komentářích na to, co máte udělat v těch questech. Budu hrozně moc rád, když se podíváte do popisku, kde je odkaz na můj Instagram, Discord, na všechno, co potřebujete. No a pokud byste chtěli podpořit a zároveň něco hezkého na sebe, tak shop.varmy.cz nebo Robloxový merch dole v popisku. Díky za všechno, moc si vás vážím a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau, čau!